tomar nahika vedantadikar. Murka tumi tomar nahika vedantadikar. Krishna mantra japa sada e mantra sar. Krishna mantra japa sada e mantra sar. Bolo. Murka tumi tomar nahika vedantadikar. Murka tumi tomar nahika vedantadikar. Krishna mantra japa sada e mantra sar. Krishna mantra japa sada e mantra sar. Murka tumi tomar nahika vedantadikar. Murka tumi tomar nahika vedantadikar. Krishna mantra japa sada e mantra sar. Krishna mantra japa sada e mantra sar. And the ladies. Murka tumi tomar nahika vedantadikar. Murka tumi tomar nahika vedantadikar. Krishna mantra japa sada e mantra sar. Krishna mantra japa sada e mantra sar. One more. Murka tumi tomar nahika vedantadikar. Murka tumi tomar nahika vedantadikar. Krishna mantra japa sada e mantra sar. Krishna mantra japa sada e mantra sar. Bravo. Murkatum. We have to do this again. We can do the translation. Překlad. Jsi hlupák, řekl. Nejsi schopen studovat filozofii Vedanty a proto musíš neustále zpívat svaté jméno Krišny. To je podstatou všech manter neboli védských hymnů. So we continue with the purport. Pokračujeme s významem. Where did we stop? Here we have to continue with one who imperfectly knows Krishna consciousness cannot know Vedanta philosophy. Ten, kdo dokonale nezná vědomí Krišny, nemůže znát ani filozofii Vedanty. Can somebody repeat what we just read? Může někdo zopakovat, co jsme právě přečetli? Just checking. Jenom takhle kontrolu. What did we just read? What did we read? Co jsme teď četli? We need more attention. Potřebujeme být víc pozorní. I read again. Přečtu to znova. Then I will check again. A pak se vás zeptám znova. One who imperfectly knows Krishna consciousness. Just sit down. What is this? Again. One who imperfectly knows Krishna consciousness cannot know Vedanta philosophy. Ten, kdo dokonale nezná vědomí Krišny, nemůže znát ani filozofii Vedanta. What did we just read? Co jsme právě četli? Somebody remembers? Někdo si to pamatuje? Ten, kdo nezná filozofii, dokonale filozofii, ten, kdo nezná dokonale vědomí Krišny, nemůže znát filozofii Vedanty. Ten, kdo? You said it? Yes. Early in the morning. Je brzo ráno. A showy display of Vedanta study without Krishna consciousness is a feature of the external energy Maya. And as long as one is attracted by the iniquities of this ever-changing material energy, he deviates from devotion to the Supreme Personality of Godhead. Pouhé předvádění studia Vedanty bez vědomí Krišny je projevem vnější energie. Máji. A dokud člověka přitahuje mámení této věčně se měnící energie, je oddaností nejvyšší osobnosti božství neustále vzdálen. See, this is the problem Srila Prabhupada explains right here. Takže tady vidíme ten problém, který Srila Prabhupada tady popisuje. When we are attracted to the external energy of the Lord, Maya, jsme přitahováni k vnější energii nejvyššího pána Máji, then one begins to deviate
from the process of devotional service. Tak se člověk začíná odchylovat od toho procesu oddané služby. That's the cause of deviation. Tohle je ta příčina odchýlení se. And deviation means now you focus your attention to something else. Odchýlení znamená, že zaměříme pozornost na něco jiného. That means deviation. Tomu se říká odchýlení. Your attention is being divided. Vaše pozornost je teďkom rozdvojena, Deviation. odchýlena. To something else than Krishna. K něčemu jinému než ke Kršnovi. This is why we have to always remain focused in Krishna consciousness. Proto se musíme neustále soustředit na vědomí Kršny. Like in photography. Tak jako když fotografujeme. If your lens is out of focus, Když máte rozostřenou čočku, then the picture will be spoiled. tak ten obrázek bude zkažený. Because everything looks blurry. Všechno bude rozmazané. You cannot see anything clear. Nic nemůžete vidět jasně. Similarly, when our attention is not in focus Podobně, když naše pozornost není soustředěná on Krishna, na Kršny, on devotional service, na oddanou službu i tak dále, a tak dále, then our Krishna consciousness is blurry. tak potom naše vědomí Kršny je rozostřené. We cannot clearly understand Krishna. Nemůžeme Kršnu jasně chápat, We perceive so many problems vnímáme tolik problémů, because our attention is not focused. protože naše pozornost není soustředěna. This again we have to emphasize so much the sadhana process. Tak proto znova musíme tolik zdůrazňovat ten proces sadhany. The sadhana, the whole meaning of sadhana is to bring our consciousness back into focus. Celý význam a důležitost sadhany je přivést naše vědomí opět, aby jsme byli soustředěni. Now you sit down, chant Krishna's names. Teď si sedni a zpívej svatá jména. Focus. Soustřeď se. Sit down, hear about Krishna. Sedni si a poslouchej o Kršnovi. Focus. Soustřeď se. Render some service to Krishna. Dělej nějakou službu pro Kršnu Focus. a soustřeď se. The whole idea is to focus our consciousness on Krishna. Takže jde o to, abychom soustředili naše vědomí na Kršnu. An actual follower of Vedanta philosophy is a devotee of Lord Vishnu, who is the greatest of the great and the maintainer of the entire universe. Skutečným následovníkem filozofie Vedanty je oddaný pána Šri Višnua, největšího z velkých a udržovatele celého vesmíru. Unless one surpasses the field of activities in service to the limited, one cannot reach the unlimited. Dokud člověk nepřekoná pole činnosti ve službě omezenému, nemůže dosáhnout neomezeného. This is why we give the example last week. To je proč jsme minulý týden dali ten příklad. One cannot enter the sun planet unless one acquires a fiery nature. Že člověk nemůže vstoupit na planetu Slunce, pokud nezíská tu ohnivé tělo. And when one attains a body consisting of the fiery element, Pokud nezíská tělo tvořené ohnivými prvky, then one can approach the sun tak pouze potom je možné se přiblížit ke or Slunci approach fire. nebo přiblížit se k ohni. So here Srila Prabhupada also mentions Takže tady Šrila Prabhupada to taky zmiňuje, that unless one surpasses the field of activities in service to the limited, one cannot approach the unlimited. že dokud člověk nepřekoná pole činností ve službě omezenému, nemůže dosáhnout neomezeného. Because everything in this material creation is limited. Protože všechno v materiálním stvoření je omezené. Of course, in another sense, everything is unlimited. Ovšem zase z druhého pohledu všechno je taky neomezené. But we experience
the limitation. Ale my zažíváme tu omezenost. Because like our physical body is limited in so many ways. Tak jako naše fyzické tělo je omezeno v tolika ohledech. We have practical experience. Máme s tím praktickou zkušenost. You feel hungry. Máte pocit hladu. You want to eat something. Chcete něco jíst. Immediately limitation is there. Tak okamžitě je tady omezení. You cannot just eat. Nemůžete jen tak You have jíst. to get up, Musíte vstát, go somewhere, jít někam to the kitchen, do kuchyně, do some Mahaprasad. vzít nějaký No, Mahaprasádam. it's all already finished. Nebo zeptáte si, nějaký Mahaprasádam? Ne, všechno už je rozdané. Limitation. Takže je tady omezení. Then you have to go outside, do some shopping. Nebo musíte jít ven a nakoupit. You ask some person, where's the next grocery store? Zeptáte se nějakého člověka, kde jsou tady nejbližší potraviny. 2 bus stops from here. Tak musíš jet 2 zastávky autobusem. Then you take the bus. Tak nasednete na autobus After 2 stops, you get out, a na druhé zastávce vystoupíte, go to the shop. jdete do obchodu, There's a sign, closed today. tam je cedulka, dnes zavřeno. So many limitations are there. Tolik omezení je tady. In the spiritual world, there are no such limitations. V duchovním světě taková omezení nejsou. You want to offer some food to Krishna, Když chcete obětovat nějaké jídlo Kršnovi, you do it instantly. tak to můžete dělat okamžitě. You don't have to wait. Nemusíte čekat, You do it prostě to udělat. if Krishna desires. Pokud si to Kršna přeje. That's the only limitation. To je jediné omezení. If Krishna wants. Pokud to Kršna chce. But that is in any case for everyone's self-interest. Ale to je stejně tak pro prospěch každého. Pro prospěch každého. Yeah, for everyone's benefit. Je to pro prospěch každého. Whatever Krishna wants, that will be our blessings. Cokoliv Kršna chce, tak to se stane naším požehnáním. So there's no limitation. Tam není v tom žádné omezení. But here in this material world we experience so many limitations in so many different ways. Ale v tomto materiálním světě zažíváme tolik různých omezení, tolika různými způsoby. So we have to take our consciousness away from the limitation of this world. Takže musíme naše vědomí opět přesměrovat tady od těchto omezení tohoto světa. And always remember the unlimited, A neustále myslet na neomezeného Lord Krishna. Pána Kršnu. Then we will naturally acquire the similar nature. A tímto způsobem dosáhneme stejné přirozenosti, jako má on. Knowledge of the unlimited is actual Brahma Gyan, or knowledge of the Supreme. Poznání neomezeného je skutečná Brahma Gyan, neboli poznání o nejvyšším. Those who are addicted to fruitive activities and speculative knowledge cannot understand the value of the holy name of Lord Krishna, which is always completely pure, eternally liberated and full of spiritual bliss. Ti, kdo lpí na plodonosných činnostech a spekulativním poznání, nemohou pochopit hodnotu vždy čistého, věčně osvobozeného a naprosto duchovně blaženého svatého jména Pána Krishny. So here Srila Prabhupada refers to a very nice verse. Tady Srila Prabhupada se vztahuje na jeden velice krásný verš, I think it is from the Padma Purana. který je z Padma Purány. Is it? Yes, from the Padma Purana. Ano, z Padma Purány. Who knows the verse? Kdo zná ten verš? The holy name is always liberated. Že svaté jméno je vždy osvobozené. Nobody. Nikdo nezná? Nama Chintamani Krishna Chaitanya Rasa Vigraha Purna Shudunitya Mukto Bhinadvan Nama Namino. So Srila Prabhupada refers to that verse. Srila Prabhupada se tady vztahuje k tomuto verši. And this verse explains that Chaitanya Rasa Vigraha Tento verš vysvětluje, že Chaitanya Rasa Vigraha means the holy name is the very manifestation of transcendental mellows. že svaté jméno je projevem transcendentálních nálad. Very distracting.
Hare Krishna. The very holy name, very manifestation of all transcendental manners. Že svaté jméno je samotným zosobněním všech transcendentálních nálad. That's the meaning of Chaitanya Rasa Vigraha. Vigraha means form. Význam toho Chaitanya Rasa Vigraha. Vigraha znamená podoba. The holy name has a form. Svaté jméno má podobu. What is that form? A jakou? Transcendental manners. Transcendentálních nálad. This is one aspect of the holy name. To je jeden aspekt svatého jména. And of course it is always transcendentally blissful. A také, že je vždy transcendentálně blažené. This is why those who become absorbed in chanting the holy name, they feel blissful. Takže ti, kteří se pohrouží do zpívání svatého jména, tak pociťují blaženost. This must be experienced. To musí takhle zažívat. When we chant the holy name of Lord Krishna, then one experiences transcendental bliss. Když zpíváme svaté jméno Pána Krišny, tak pociťujeme transcendentální blaženost. Like when the sun in the morning is rising, Tak jako když ráno vychází slunce, it is auspicious. je to příznivé. One feels encouraged. Člověk se cítí povzbuzen. New day, Začíná nový den, new chance, new hopes. nová šance, nové naděje. I can start over again. Opět můžu začít znova. Last day didn't work out so well, Včera se mi moc nedařilo, but today ale today everything will change. dneska bude všechno jiné. When the sun, the first light of the sun appears in the sky, it is very, very inspiring, very encouraging, very auspicious. Když se objeví první sluneční paprsky, tak je to velice inspirující, povzbuzující a příznivé. The evening just the opposite. A večer to je pravý opak. The darkness will approach. Přichází temnota, Tama, tama, mode of ignorance. kvalita nevědomosti. Morning, mode of goodness. A ráno je kvalita dobra. Abhinadvad means that it is the holy name of Lord Krishna. It is non-different from Krishna. Abhinadvad znamená, že svaté jméno se neliší od Pána. The Namino means one who possesses the holy name, Námino znamená ten, kdo vlastní to svaté jméno. Krishna. Krishna. So that the holy name, Abhinadvad, it is non-different from Krishna. Že toto svaté jméno se neliší od Pána Krishna. Difficult to understand, Je to těžké pochopit. not easy. Není to jednoduché. You must have experienced many times when you think about this particular point, the name is non-different from Krishna. It's difficult to understand. Máte s tím zkušenost, že hodněkrát, když přemýšlíme o tady tomhletom výroku, že svaté jméno se neliší od Krishny, tak je to těžké na pochopení. But when the holy name reveals itself to the devotee, Ale když se svaté jméno vyjeví oddanému, then he can understand. tak pak může to chápat. So many things depend on realization. Že tolik věcí závisí na realizaci. Theoretically we cannot understand, or philosophically even we cannot understand. Teoreticky nebo filozoficky tomu nemůžeme porozumět. It depends on realization. Závisí to na realizaci. This is why the devotee has to be patient. A to je ten důvod, proč oddaný musí být trpělivý. He might not have realized so many things. On ještě nemusel zrealizovat tolik věcí. Just like children, Tak jako děti. they didn't realize many things. Děti ještě hodně věcí nezrealizovali. But later on they will understand, they will realize. Ale později to pochopí a zrealizují. The devotee, in a similar way, he might not have realized so many aspects of Krishna consciousness. Takže podobně oddaný, on ještě nemusel zrealizovat tolik různých aspektů vědomí Krishny. But if he grows, spiritually grows, matures, Ale když duchovně vyroste a vyzraje, he will realize more and more and more. tak zrealizuje toho víc a víc a víc. To the point that he can clearly explain to others.
až do toho bodu, kdy to bude dokázat velice jasně vysvětlit ostatním. Based on his realization. Na základě svých realizací. The holy name of Krishna, it bestows all spiritual benedictions, the holy name. Not translating. To není v tom čítané čarita. That's the word, that's the shlok. That's the shlok. It bestows all spiritual benedictions. Dává veškerá požehnání. For it is Krishna himself, Protože to je Krishna samotný. the reservoir of all pleasure. Rezervoár veškeré blaženosti. The Lord Krishna, he is the Akila Rasamrita Murti, the very embodiment of all transcendental mellows. Pán Krishna je Akhila Rasamrita Murti, on je stělesněním všech transcendentálních nálad. Krishna is perfect in his dealings with all types of devotees. Krishna dokonale jedná se všemi různými druhy oddaných. He perfectly reciprocates. On dokonale opětuje ty vztahy. Here in this material world, sometimes so often we have difficulties reciprocating with people. Tady v materiálním světě často máme potíže, jak se správně vztahovat k lidem. Because I might not clearly understand what someone wants. Protože není mi vždy úplně jasné, co ten druhý chce. We always give this example of a child screaming. Vždycky dáváme ten příklad naříkajícího dítěte. Because it might be thirsty. Tak může ten důvod být, že má žízeň. But maybe mother doesn't understand. Ale možná ta matka to nechápe. And thinks it is hungry. A myslí si, že má hlad. And puts a dry cake, something dry in the mouth. A strčí tomu dítěti kus nějakého suchého koláče do pusy. The child screams even more. A to dítě začne plakat ještě víc. Exactly what I don't want. To je přesně to, co nechci. Screaming even more. A křičí ještě víc. His mother does not clearly understand. Takže matka, jí to není jasné přesně, co ono chce. Or to reciprocate with the other people, there's so many complications. A nebo když jednáme s ostatními, tak je to často velice komplikované. People have difficulties to be straightforward. Lidé mají problém být přímočaří. To say what they think. Říct si prostě to, co chtějí. Vyslovit to, co chtějí. They think about something else and say something else. Oni myslí na něco jiného a řeknou něco And jiného. then how to reciprocate properly. Tak potom, jak se k tomu správně vztahovat. So many misunderstandings of that. Tady je tolik nepochopení. But Lord Krishna, he perfectly, eternally perfectly reciprocates with all types of devotees in a perfect way. Ale Pán Krishna věčně, dokonale dokáže se vztahovat se všemi různými oddanými. So much so that the transcendental bliss of these devotees always increases. A dělá to tak dobře, že transcendentální blaženost oddaných neustále vzrůstá. Krishna's name is complete. Krishnovo jméno je úplné. And it is the form of all transcendental mellows. A je podobou všech transcendentálních nálad. It is not a material name Není to hmotné jméno. under any condition. Za žádných okolností. And it is no less powerful than Krishna. A taky není méně mocné než Krishna. Since Krishna's name is not contaminated by the material qualities, Protože Krishnovo svaté jméno není znečištěno materiálními vlastnostmi. there's no question of its being involved with Maya. Není otázkou, že by bylo nějak zapleteno v máji. Krishna's name is always liberated Krishnovo svaté jméno je vždy vysvobozené and spiritual. a duchovní. It is never conditioned by the laws of material nature. Nikdy není podmíněno zákony hmotné přírody. This is because the name of Krishna is non-different from Krishna. A to je ten důvod, proč svaté jméno se neliší od Pána Krishny. But the material senses cannot properly appreciate the holy name. Ale materiální smysly nemohou dokonale ocenit to svaté jméno. Atasti Krishna namari nabhavit grayam indri
Sevan mukhi jivado svayam eva spuratataha. That the material senses cannot appreciate, cannot understand Krishna's name. Materiální smysly nemohou ocenit a pochopit Krishnovo transcendentální jméno. Not only his holy name, but also his form, his transcendental form, his pastimes. A nejenom jeho transcendentální jméno, ale taky jeho podobu a zábavu. His qualities. Jeho vlastnosti. Material senses have no access. Materiální smysly k tomu nemají přístup. To the spiritual nature. Nemají přístup k té duchovní povaze of Lord Krishna. Pána Krishny. When the conditioned soul begins to awaken his Krishna consciousness, když podmíněná duše začíná probouzet své vědomí Krishny and render service, a začíná sloužit, again we can never overemphasize the importance of service. Opět nemůžeme nějak ocenit nebo podcenit důležitost služby. Přecenit. Nemůžeme nějak přecenit důležitost služby. Who's in charge of the movie? Shishigoni Taiki. What was my point at the end? That we cannot enough underestimate the importance of the yes. Krishna consciousness, it is not just a sentiment. Vědomí Krishny není pouhý sentiment. Thinking, feeling. Myšlení, cítění. It depends so much on service. Závisí tolik na službě. This is why Srila Prabhupada translated bhakti. The general translation of bhakti is devotion. Obecný překlad slova bhakti je oddanost. That would be the normal translation of bhakti. Takhle by to bylo normálně přeloženo, to slovo bhakti. But Prabhupada translated as a devotional service. Ale Srila Prabhupada to překládal jako oddaná služba. To engage all the senses in practical service. Zaměstnat všechny naše smysly v praktickou službou. This is so important. To je tak důležité. Because if we engage ourselves in practical service for Krishna, protože pokud se zaměstnáme v nějaké praktické službě pro Krishnu, then that Krishna recognizes. Tak Krishna si toho všimne. And he begins to reciprocate. A začne opětovat. In so many different ways. Tolika různými způsoby. How Lord Krishna reciprocates is not limited. A jak to dělá, jak to opětuje, to není omezené. And those who are sincerely engaged in practical devotional service, they experience Lord Krishna's reciprocation. A oddaní, kteří jsou upřímně zaměstnaní v té transcendentální láskyplné službě, tak oni mají s tím realizaci, zkušenost, jak to Krishna opětuje. This is why they ever increasingly feel inspired. A proto oni se cítí víc a víc inspirováni. Because of experiencing Lord Krishna's reciprocation. Protože zažívají tady to opětování od Krishny. So when the devotee in this way begins to awaken his Krishna consciousness, že když oddaný tímto způsobem probouzí své vědomí Krishny, render service a slouží by using the tongue, tím, že používá jazyk, chanting the Lord's holy names, zpívá svaté jména Pána Krishny, tasting prasadam, ochutnává prasádam, that's also very important. to je taky velice důležité. And we have no problems with that. S tím nemáme problém. But it is important. Ale je to důležité. Because it purifies the consciousness. Protože to očišťuje vědomí. This is why Srila Prabhupada emphasized so much to only eat Krishna prasad. Proto Srila Prabhupada tolik zdůrazňoval, abychom jedli pouze Krishna prasádam. It must be offered to Krishna. Jídlo musí být obětováno Krishnovi. Whatever we eat, cokoliv jíme, we must offer to Krishna. musíme nejdříve obětovat Krishnovi. Then it becomes Krishna prasad. Pak se to stane Krishna prasádam. And just by eating that, Krishna consciousness becomes purified. A jenom tím, že budeme jíst toto Krishna prasádam, tak se vědomí očistí. Just by eating. Jenom jedením. When we were
young devotees, bhaktas, když jsme byli mladí oddaní baktové, we understood that very clearly. tak nám to bylo velice jasné. This is why we always ate so much prasadam. A proto jsme jedli tolik prasádam. Buckets full of prasadam. Kýble plné prasádam. Because we thought prasadam is purifying. Protože jsme si říkali, prasádam očišťuje. This is Krishna consciousness. To je vědomí Kršny. So we should as much as possible put Krishna consciousness in the body. Tak bychom měli teď co nejvíc vložit tohoto vědomí Kršny do našeho těla. So that there will be no space left for Maya. Aby nezbylo žádné místo pro máju. So we were eating a lot of prasadam in the early days. Takže v těch počátečních dnech jsme jedli hrozně moc prasáda. I remember this Sunday feast. Pamatuji si na ty Sunday feasty. It was so opulent. Byly tak bohaté. Like here also. Tak jako tady. But actually it was more opulent. Ale ve skutečnosti byly ještě bohatější. I remember. Pamatuji si na to. We had so many different types of sweets. Měli jsme tolik různých druhů sladkostí. The Sunday feast here, you have some sweets. Když máte tady Sunday feast, tak máte několik druhů But sladkostí. early days, a lot of different varieties of sweets. Ale v těch počátečních dnech jsme měli spoustu různých druhů sladkostí. Gulab jamins, Gulab jamun, rasagula, rasaguli. and so I cannot even begin. Nedokážu to ani vyjmenovat. And we ate so much Jedli jsme hrozně moc. that we could not even get up after eating the Sunday feast. Po feastu jsme se nedokázali ani zvednout. We were just lying down. Jenom jsme si lehli. And then the danger was that someone, because of the sweets, too many sweets, someone began to laugh. A nebezpečné bylo, že když někdo snědl těch sladkostí příliš moc, tak se začal smát. This was very dangerous. A to bylo velice nebezpečné. Because if you have a full belly and then you begin to laugh, Protože když máte plné břicho a začnete se smát, it's so painful. tak to tak bolí. So we spent the days in this way, Tak jsme trávili naše dny. rendering a lot of service, Dělali jsme spoustu služby. from morning till evening, always active, busy, Od rána do večera jsme byli aktivní, dělali spoustu věcí. distributing Srila Prabhupada's books and Harinam, Sankirtan, so many programs, so many public programs we had. Rozdávali jsme knížky, chodili na harinámy, dělali jsme tolik veřejných programů. Very active Byli jsme velice aktivní. and eating a lot of prasadam. Jedli jsme hodně prasáda. So surely enough, consciousness became very purified. Takže bylo jisté, že to vědomí se velice očistilo. And there was no need to feel attracted to Maya. A nebyla potřeba být přitahováni májou, Because everything was being taken care of nicely. protože o všechno bylo hezky postaráno. And then many, they married also. A hodně z nás se později oženilo, Then with a nice family, a pak s pěknýma rodinama. all very active, also Krishna service. Byli také velice aktivní ve vědomí Kršny, It's similar to here also. podobně jako to máte tady. Where did we stop? Yes. And when in this way the tongue is purified Že tímto způsobem, když je jazyk očištěn, by chanting, tasting Krishna prasad, then one gradually comes to understand Krishna zpíváním a ochutnáváním Kršna prasádám, tak postupně člověk začíná chápat Kršnu as he is. takového, jaký je. Bhaktivaibhava Swami, nectar of devotion. Tento verš je Bhaktivaibhava Swami z nektaru danosti. There's also a very nice verse in the Chaitanya Charitamrita. Je taky pěkný, velice pěkný verš z Chaitanya Charitamrity. The mellows of Lord Krishna's pastimes, Ty nálady Kršnových zábav, which are always full of bliss, které jsou vždy plné blaženosti, they attract the jnani from the pleasure of Brahman realization tak přitáhnou ty gyány od té jejich realizace Brahmanu and conquer all his senses. a ovládnou všechny jeho smysly. That's the power of Krishna consciousness. Toto je síla vědomí Kršny.
All the senses become attracted to Krishna. Že všechny smysly začnou být přitahovány ke Kršnovi. We also find that verse in the Srimad Bhagavatam. Taky nacházíme verš ve Srimad Bhagavatam, The impersonalists, kdy impersonalisté they might think they reach the stage of perfection, oni si mohou myslet, že už dosáhli stádia dokonalosti. being absorbed in the impersonal Brahman. Tím, že jsou pohrouženi do neosobního brahmanu. But when they hear about the pastimes of Lord Krishna, Ale když oni zaslechnou o zábavách Pána Kršny, they immediately become attracted to it. tak okamžitě jsou k tomu přitahováni. That's the transcendental power of Krishna consciousness. A to je transcendentální síla vědomí Kršny. Because Krishna is all attractive. Protože Kršna je vše přitažlivý. Then Srila Prabhupada quotes Brahma Bhuta Prasanatma, Nasochati Nakanchati, that verse in Bhagavad Gita. A poté Srila Prabhupada cituje tento verš z Bhagavad Gity. Samasavesha Bhuteshu Mat Bhaktim Labhate Param. That one who is transcendently situated, Ten, kdo se nachází na transcendentální úrovni, that once realizes the supreme Brahman tak okamžitě realizuje nejvyšší Brahma and becomes fully joyful. a je plný radosti. He never laments or desires anything. Nikdy nenaříká, po ničem netouží. He is equally disposed toward all living entities. Je rovnocenný vůči všem živým bytostem. And in that state he attains pure devotional service. Mat bhaktim labhate param. A v tomto stavu dosahuje čisté udané služby. On that stage Krishna consciousness bhakti begins. Na této úrovni začíná bhakti. Mam shayo yabicharina bhakti yogina sevate savanan samatit daitam brahma bhuyaya kalpate. Just by engaging in devotional service, Jenom tím, že se zaměstnáme udanou službou, then one automatically transcends the material nature, tak člověk automaticky transcenduje materiální přírodu. and one becomes fixed in the transcendental nature. A je upevněn v transcendentální povaze. Then there's so many other verses A je ještě spousta dalších veršů, which explain the same thing, které vysvětlují stejnou věc. and we can continue with the purport. A nyní můžeme pokračovat s významem. Where did we stop? Where did we stop? You don't, the person who is not able to chant holy name. The new paragraph. One who's unfit to chant the holy name of Krishna but thinks that the holy name is different from Krishna and thus takes shelter of Vedanta study in order to understand him must be considered a number one fool. As confirmed by Chaitanya Mahaprabhu, by his personal behavior and philosophical speculators who want to make Vedanta philosophy an academic career are also considered to be within the material energy. Ten, kdo není schopen zpívat svaté jméno Krišny, ale myslí si, že se svaté jméno od Krišny liší a proto se uchýlí ke studiu Vedanty, aby Krišnu poznal, musí být považován za prvotřídního hlupáka, což Chaitanya Mahaprabhu potvrdil svým vlastním chováním. Filozofičtí spekulanti, kteří si chtějí z filozofie Vedanty udělat akademickou kariéru, se také nacházejí pod vlivem hmotné energie. The person who always chants the holy name of the Lord, however, is already beyond the ocean of nescience, and thus even a person born in a low family who engages in chanting the holy name of the Lord is considered to be beyond the study of Vedanta philosophy. Člověk, který neustále zpívá svaté jméno Pána,
však již překonal oceán nevědomosti. A taky osoba narozená v nízko postavené rodině, ale zpívající svaté jméno Pána, překonala stádium vedanské filozofie. Překonala studium vedanské filozofie. Just by chanting the holy name of the Lord, Tak jenom zpíváním svatého jména Pána one already left behind him all the performances of Vedic sacrifices. člověk překonal veškeré provádění védských obětí. It is also important here that now Srila Prabhupada quotes one Srimad Bhagavatam verse. A nyní Srila Prabhupada cituje jeden verš ze Srimad Bhagavatam. If a person born in a family of dog eaters takes to the chanting of the holy name of Krishna, Jestliže člověk narozený v rodině pojídačů psů začne zpívat svaté jméno Krišny, it is understood that in his previous life he must have executed all kinds of austerities and penances and performed all the Vedic yagas. znamená to, že ve svém minulém životě již musel vykonat všechny druhy odříkání, askeze a védských jagí. That's the verse from the third canto Srimad Bhagavatam. To je verš 3. zpěvu Srimad Bhagavatam. And in this verse, the Sanskrit words are being used. V tomto verši jsou použitá sanskritská slova. Juhu buhu. Juhu, Juhu buhu. jo, juhu buhu. That means they have performed all Vedic sacrifices. A to znamená, že člověk překonal všechny védské oběti. And sasnuhu is also being used, the word sasnuhu. A také je použito slovo sasnuhu. That means they already, those who chanted, chanting the holy names of the Lord, they traveled to all the different places of pilgrimage. A to znamená, že ti, kdo zpívají svaté jméno, tak již procestovali všechna poutní místa. And they took part in all the different activities in those places to purify the senses. A už vlastně v minulosti se zapojili do všech činností, které probíhají na těch svatých místech za účelem očištění smyslu. And anu suchuhu, also anu chuhu. A taky slovo anu čuhu. That means because they have already compelled all those recommended acts. A to znamená, že ty osoby, které zpívají svaté jméno, už vykonaly všechny doporučené činnosti. They have become qualified to be spiritual masters. A tím se kvalifikovali, že se mohou stát duchovními mistry. So this is now the next stage for all of you. Tak to je nyní další stádium, které čeká každého z vás. To become spiritual masters, Stát se duchovními učiteli, accept disciples, přijmout žáky and in this way push on the Krishna consciousness movement. a tímto způsobem pokračovat dál v šíření tohoto hnutí pro vědomí Kršny. Because you're all chanting the holy names of the Lord. Protože vy všichni tady zpíváte svaté jméno Pána. You have already visited all the holy places of Už pilgrimage. jste navštívili všechna svatá poutní místa. You performed all the Vedic sacrifices already. Už jste vykonali všechny védské oběti. Everything is being done. Všechno už bylo vykonáno. Now you're qualified to accept disciples. Tak teď jste kvalifikovaní pro to, abyste přijmuli žáky. Hare Krishna. Hare Krishna. Any questions? Nějaké otázky k tomu? Pokud je oddaný, který jako dobře vykonává sádhanu, je zaměstnaný ve většinu, nebo se snaží být plně zaměstnaný v dané službě, je třeba velice čistotný a dbá na to, aby dělal tu službu dobře. Dá se říct, že jako v tom je příkladný, ale má špatný vztahy s oddanýma a není inspirovaný ve skutečnosti jako nějakým způsobem předávat správným způsobem jako vědomí Kršny dál, tak co s takovou osobou, nebo co má takováhle osoba dělat, nebo jakou má vůbec šanci, aby dělala pokrok. So what to do in the situation when devotee is following very nicely sadhana, chanting holy names, everything. He's trying to do service, but he has
not good relationships with other devotees, and he is not able properly to preach. So how do you Able to properly what? preach? Preach. Yes. Pardon, že není jeho společnost inspirující. And his presence is not inspiring for others. So how he can improve his standard or what to do in this situation? What to do for whom? This devotee who is following nicely, but he has not good relationship with others. He has to change himself Tak on se musí změnit, so that he will have a nice relationship with all the other devotees. aby měl pěkné vztahy se všemi dalšími oddanými. Very simple, Velice jednoduché. is it not? Je to tak? If you have bad relationship Pokud máme špatné vztahy and it's your fault, a je to naše chyba, then you have to change tak se musíme změnit. so that you have a nice relationship. Tak, abychom měli pěkné vztahy. Very simple. To je velice jednoduché. Only problem is when it's also the fault of the other persons. Jediný problém je, pokud je to chyba někoho toho druhého. Then it becomes a little complicated. Tak pak se stává trošku složitější. If it's only your fault, Pokud je to pouze moje chyba, you just have to change. tak to stačí, že se změníme. But it's also the fault of the others. Ale pokud je to chyba taky těch Then druhých, it's more complicated. tak je to složitější. Then the others also have to change. Protože ti ostatní se musí také pak změnit. That's it's a greater endeavor. A to vyžaduje více úsilí. Not only one person has to change, but all the others also. Že nejenom, že se musí změnit jedna osoba, ale taky všichni ostatní. But the whole point is we have to change. Ale hlavně jde o to, že se musíme změnit. If my behavior disturbs others, Pokud mé chování rozrušuje druhé, then I should change my behavior. tak bych své chování měl změnit. Very simple. To je velice jednoduché. That much intelligence we should have. Alespoň tolik inteligence bychom měli mít. If I talk to you Pokud s tebou mluvím and you feel disturbed, a ty jsi z toho rozrušen, you feel not inspired, cítíš se neinspirovaný z toho, then I should use my intelligence tak bych měl použít svou inteligenci and try to change, a pokusit se změnit. so that others, when I talk to them, feel more inspired. Tak, aby ostatní, s kterými mluvím, tak aby se cítili inspirovanější. We talked sometimes about emotional intelligence. Někdy hovoříme o emocionální inteligenci. It's very, very important. To je velice důležitá. To the ability to properly understand the emotions of other people. Ta schopnost správně chápat emoce druhých. When we talk about relationship, Když hovoříme o vztahu, associating with other people, devotees, o sdružování se s ostatními, one has to develop that ability člověk musí rozvinout tuto schopnost. to properly estimate, understand, recognize the feelings, emotions of others. Správným způsobem rozpoznat, chápat ty emoce druhých. And then behave accordingly and react accordingly. A na základě toho jednat a reagovat. In management also very important V managementu je to taky velice důležité. to be able to understand the consciousness of another devotee. Být schopný chápat vědomí druhých oddaných. Then adjust yourself accordingly. A potom se podle toho přizpůsobit. I cannot say the same thing to everybody. Nemůžu říkat stejnou věc stejným způsobem každému. What I can tell to someone, I cannot tell to someone else. To, co řeknu jednomu, tak druhému musím říct, to nemůžu říct stejně. Everybody is an individual, Každý je individuální. different consciousness, Jsou tady různé vědomí, different feelings, different emotions. různé pocity, emoce. But that requires intelligence Takže k tomu je potřeba inteligence, to adjust yourself accordingly. abychom se dokázali tomu přizpůsobit. We have seen this in Srila Prabhupada. A my jsme to viděli už i Prabhupada. He was so expert in dealing with all types of people. On byl takovým expertem
v jednání s tolika různými lidmi. With his different disciples, he was dealing in different ways. S různými svými žáky on jednal různými způsoby. Then with the non-devotees, he was dealing in a particular way. A s neoddanými on taky jednal jinak. He was so expert. Byl takovým expertem. So then we have to develop that intelligence. Takže tuto inteligenci musíme rozvinout. And that intelligence will develop A tato inteligence se rozvine, if there's a service attitude. pokud je tady služebnický postoj. I want to serve that devotee. Já chci tomu oddanému sloužit. But if I have a exploitive mentality, Ale pokud mám tu vykořisťovatelskou mentalitu exploiting others, a chci vykořisťovat druhé, then that intelligence will not develop. tak tato inteligence se nerozvine. And others will always feel disturbed. A ostatní vždycky budou se cítit rozrušení. Does it answer some? Odpovídá ti to? Já myslím, můžu se zeptat, jakým způsobem, jestli existuje nějaký prostě daný vzorec, nebo jestli je víc způsobů, jak se ta osoba může změnit. So, how practically such person can change? Are there some different methods? Or? No, as long as the person is willing, Pokud ten oddaný chce, then there's so many methods. tak je tolik různých metod, jak se změnit. The one method is to listen to senior devotees. Jedna z těch metod je naslouchat starším oddaným. They know, they can explain. Oni vědí, oni mohou to vysvětlit, But the willingness has to be there otherwise. ale musí tam být ta ochota jinak. So that willingness, that desire to improve must be there. Musí tam být ta vůle, ta ochota se změnit. First, the understanding that there's something wrong with me. Nejdříve musím pochopit, že něco se mnou je špatně. That requires humility. K tomu je potřeba pokora. It is generally painful Většinou je to bolestivé. if someone tells you there's something wrong with you. Když ti někdo řekne, že něco s tebou je špatně, You're not behaving properly, you're not acting properly, it's very painful. nechováš se správně, neděláš věci správně, to je velice bolestivé. Because we like to hear that whatever you do, it is perfect. Protože my rádi slyšíme jenom to, když druzí říkají, všechno, co děláš, je dokonalé. You are an ideal devotee. Jsi ideální oddaný. That everybody likes to hear that. Tohle každý má rád, tohle slyšet. I like you. Mám tě rád, You're such a nice person. jsi tak pěkný člověk. I feel inspired by you. Cítím se z tebe inspirovat. Naturally, everybody wants to hear. Tak přirozeně každý by rád tohle slyšel. So if someone says something completely opposite, it is painful. Ale pokud nám někdo řekne úplně něco opačného, tak je to bolestivé. But if we want to advance, we have to tolerate that pain. Ale pokud chceme udělat pokrok, tak musíme tuto bolest snášet. And then be willing to improve. A být ochotní se zlepšovat. So what is wrong with me? Takže dobrá, co je se mnou špatně? And usually there's no lack of an answer. A většinou není nedostatek odpovědí. We don't have to be afraid that there will be no answer for that question. Nemusíme se obávat toho, že nám nikdo nic neřekne na to. What is wrong with me? Co je se mnou špatně? And then one patiently has to listen. Tak potom to musíme trpělivě vyslechnout. And then reflect on those points. Pak o těch věcech popřemýšlet. Consult others. Poradit se s ostatními. And then gradually improve. A postupně se zlepšit. Not an abrupt process. It takes time. Zabere to čas, nepůjde to hned. Because habit is very powerful. Protože zvyk je velice silný. We do so many things out of habit. Spoustu věcí děláme ze zvyku. Even Arjuna in the Bhagavad Gita, he refers to habit.
Dokonce Arjuna v Bhagavad Gita tak hovoří o zvyku. I understand that something is not proper. On říká, chápu, že něco není správně. These lusty desires are not good. Že tyto chtivé touhy nejsou dobré. So we might understand. Tohle můžeme chápat. But then we act exactly again accordingly. Ale pak znova jednáme úplně opačně. Because of a habit. Díky zvyku. Habit is considered to be one's second nature. Zvyk se říká o něm, že to je naše druhá přirozenost. So it will take time. Takže vezme to čas. To get rid of these bad habits. Abychom jsme se zbavili těchto špatných zvyků. I think we all have experience. Myslím, že všichni s tím máme zkušenost. You just you promise yourself to yourself. Ty si prostě slíbíš sám sobě, dáš takový slib. Next time I will not behave like. Příště se tak už nezachová. Then the same situation develops. A pak přijde ta situace znova. And again I do the same thing. A opět se zachováš stejně. And you afterwards you even clearly understand why did I do this again? A poté je ti to úplně jasné a ptáš se, proč jsem se tak znova zachoval. Again I got unnecessarily angry. Zase jsem se zbytečně rozněval. Behaved in a particular way. Zachoval jsem se takovým určitým Why způsobem. did I do this again? Proč jsem to znova takhle udělal? So it will take time. Takže vezme to čas. Try again and again and again. Musíme to zkoušet znova a znova a znova. Já jsem se chtěla zeptat otázku k otázce, který je opravdu první, že jestli je technicky opravdu možný, když někdo následuje pěkně sádhanu, je, jak říkám, jakože je čistá osoba, tak jestli je technicky opravdu možný mít špatný vztahy s odanima, že jsem vždycky chápala, že nás to očišťuje sádhana, tak potom... So my question is it really possible when somebody follows very nicely sadhana, chanting nicely, to have bad relationships with others? Because my understanding of sadhana is that it's purified us, and it should not happen like this. But not immediately. Ne okamžitě, to očištění není okamžitě. The second nature I mentioned is very powerful, very strong. Protože jak už jsem říkal, ta druhá povaha je velice silná. Simply out of habit, I do again the same mistakes. Takže jenom ze zvyku děláme stejné chyby. Although I might be, my sadhana is good, I přesto, že moje sadhana může být dobrá, but the habit is very strong. ale ta síla zvyku je silná. That's the problem. To je problém. This is why others also have to be patient, A proto i ostatní musí být trpěliví not overreact. a nejednat přehnaně. Anyway, that's his nature, that's his habit. Ostatní musí taky chápat, prostě on je takový, to je jeho povaha. So be forgiving Tak musí odpouštět and give it another chance. Give another chance. a dávat té osobě, tomu danému další šance. There's so many details. Je v tom spousta detailů různých. Cannot talk about everything. Nedokážeme hovořit o všem. So many different factors related to it. Je k tomu spousta různých faktorů. Why someone is not behaving properly. Proč se někdo nechová správně? But that's a fact that at least after some time the devotee who practices properly sadhana, everything, he must develop Vaishnava qualities. Ale to je pravda. Alespoň po nějaké době oddaný, který opravdu následuje pěkně sádhanu, tak musí rozvinout vašnavské vlastnosti. So we have the story of the hunter Mrigari. Máme ten příběh o lovci Mrigari. That was his habit to half kill people. Animals. To byl jeho zvyk, že napůl zabíjel ta zvířata. That was his habit. To byl jeho zvyk.
But then when he took to Krishna consciousness, Ale v okamžiku, kdy přijal vědomí Krišny, it changed. tak se změnil. Could not even step on an ant. A nedokázal šlápnout ani na mravence. So that there must be a change. Takže musí proběhnout nějaká změna. A visible change. Viditelná změna. Developing gradually more and more the Vaishnava qualities. Že ten oddaný rozvíjí víc a víc vašnavských vlastností. Otherwise there's something wrong in the practice. Jinak je tam něco špatně v té jeho praxi. Any other thoughts? Nějaká jiná myšlenka? There could be the argument regarding that unlimited, limited nature, that what's the use of acquiring the unlimited nature if we are still in the limited world? Like I acquired it, you understand, I don't need to explain. I understand. Okay. Já to mám Aha. Že může být argument, jaký je užitek z toho získat nebo obnovit tu neomezenou povahu, když se stále nacházíme v tom omezeném světě. So what is your question? Jaká je otázka? So what's the use to acquire the unlimited nature if we are still in the limited world? But you already have the unlimited nature, it's already there. Ale ty už tu neomezenou přirozenost máš. Ona už existuje. It is not something new. To není něco nového. You have to externally Musíš vnějšně získat. already there. Přirozenost už tady existuje. Krishna consciousness simply means we just uncover it. Vědomí Krišny znamená jednoduše, že ho jenom odkryjeme. We remove the cover Odstraníme pokryvy of our unlimited nature. naší neomezené přirozenosti. I also mentioned even in this material world everything is unlimited. Taky jsem říkal, že v tomto materiálním světě je všechno taky v jednom smyslu neomezené. Because it consists of 1/4 of Lord Krishna's energy. Protože hmotný svět je tvořen 1/4 Pánovy energie. But that energy is unlimited. Ale tato energie je neomezená. Therefore the 1/4 is also unlimited. Proto i tato 1/4 je neomezená. But we perceive limitation. Ale my vnímáme tu omezenost. That's due to the Maya Shakti of the Lord. A to je díky Maya Shakti. We perceive limitation in this material life. V tomto světě vnímáme omezenost. And that is contradictory to the nature of the living entity. A to je proti tomu, jaká je přirozenost té živé bytosti. Therefore it experiences frustrations, disappointment, A proto zažíváme frustraci, nespokojenost, dissatisfaction. nespokojenost, zklamání. But when we unfold our unlimited nature, Ale když odhalíme tu naši neomezenou povahu, I mean spiritual nature, mám na mysli tu duchovní povahu, we are not unlimited. my nejsme neomezení. Krishna is unlimited. Krishna je neomezený. So we, spiritually, when we mean unlimited, then we mean spiritual. Když hovoříme o neomezenosti, tak tím máme na mysli duchovní. So when we unfold our spiritual nature Takže když odhalíme tu naši duchovní povahu in this material world, v tomto hmotném světě, we become more and more satisfied, tak budeme víc a víc spokojení, more and more happy. víc a víc šťastnější. Any other thoughts? Something? Bych si chtěla zeptat, jestli může to být v našem případě třeba bezpříčinná milost, že vykonáváme oddanou službu, nehledě na to, že jsme třeba nevykonávali v minulých životech ty návštěvy poutních míst a kopání studní. Tak jestli to může být i bezpříčinná milost, či to nemá pravdu. Is it possible that when we are doing devotional service, that we got this unconditional mercy, that we got unconditional mercy? We got? Yes.
when we are doing devotional service, does it mean? It means past. Yes. I don't understand the grammar. Now we are doing devotional service, and it was explained that such person had to perform many sacrifices and different activities. So the cause that we are now doing devotional service, is it also that we got unconditional mercy? Yeah, we received that unconditional mercy from Srila Prabhupada. Ano, získali jsme tuto bezpříčinnou milost od Šrily Prabhupády. And you know, and that purport Srila Prabhupada writes to that verse from the Srimad Bhagavatam. A v tom významu, jak tam Šrila Prabhupada citoval ten verš ze Srimad Bhagavatamu, tak ve významu k tomu verši, where it was explained that the devotee who's chanting the holy name, he performed all these activities. Kde bylo vysvětleno, že daný, který zpívá svaté jméno, tak už vykonal všechny ty příznivé činnosti. So Srila Prabhupada in the purport, he repeats the same thing. Tak v tom významu, k tomu verši Šrila Prabhupada opakuje stejnou věc. For the non-believers of that verse. Pro ty, kteří ještě nevěří tomu verši. Jesus repeats the same thing. Jesus unfolds the same point. Tak on stejnou věc v tom významu akorát ještě znova rozšiřuje. So we can conclude. Takže můžeme přijít k závěru, that those who take to the process of chanting the holy name constantly. Že ti, kteří přijali ten proces neustálého zpívání svatého jména, they're not ordinary people. Tak to nejsou obyčejní lidé. They're not ordinary. Nejsou obyčejní. So in any case, whether we performed all these activities in the past or not. Tak bez ohledu na to, jestli jsme v minulosti všechny ty příznivé činnosti vykonali nebo ne. Now we took to the chanting of the holy name. Nyní jsme přijali proces zpívání svatého jména. Therefore there's no need to perform all these activities. A proto není potřeba už vykonávat ty všechny další činnosti. So that's the conclusion. Tak takový by měl být závěr. Whether we perform them or not. Bez ohledu na to, jestli jsme ty činnosti vykonali nebo ne. Some might have performed. Někteří možná ty činnosti vykonali. And now they came to the point of chanting Hare Krishna. A teď se dostali do toho bodu, kdy zpívají svaté jméno Krishna. Others might not have performed. Ostatní třeba ty činnosti nevykonali. Somehow they just became overpowered by the mercy of the pure devotee. Ale nějakým způsobem byli ohromeni tou milostí čistého daného. And their Krishna consciousness begins to wake. A jejich vědomí Krishny se začínalo probouzet. Whatever the case might have been, tak bez ohledu, co je tou příčinou toho, whatever the case might be, that the conclusion is now we took to the chanting of Hare Krishna, therefore no need to study Vedanta. Závěr je, že nyní zpíváme Hare Krishna, tak už není potřeba studovat Vedantu, perform all the Vedic yagyas, etc. Provádět všechny různé védské jagy a tak dále. No need. Není teďkom, už to není potřeba. That's the conclusion. To je závěr. And then in the same purpose, Srila Prabhupada also made the point. A ve stejném významu k tomu verši tak Srila Prabhupada ještě zmiňuje. That doesn't mean that the devotee should not educate himself. Že to však neznamená, že by si oddaný neměl vzdělávat. Not precisely studying Vedanta, but we study Srimad Bhagavatam. Neměli bychom studovat Vedantu, ale měli bychom studovat Srimad Bhagavatam, which is the natural commentary on the Vedanta. Který je přirozeným komentářem Vedanty. And then Prabhupada makes the point that not like the Sahajiyas. Srila Prabhupada zmiňuje, že to nemáme dělat jako Sahaji. They also think the same. Oni taky přemýšlí o tom stejně. Now I'm chanting Hare Krishna. Že teďka zpívám Hare Krishna. No need to study. A už není potřeba, abych studoval. So these are the Sahajiyas. Že to jsou Sahajové. They don't study. Oni nestudují.
They think it's a waste of time to read Bhagavad Gita and all the scriptures. Oni si myslí, že je ztrátou času číst Bhagavad Gitu a všechna další písma. Can we go to that verse? It's actually very important. Můžeme se podívat na ten verš? What is the verse in which verse? 3:37. Again, you have to say the whole thing. Wait. Third canto. Wait. Content. First we have to go to Srimad Bhagavatam. We have to find the Srimad Bhagavatam here. And then? Third canto. What canto? Third canto. Chapter 33. 33. Verse 7. What now? 37? No, 7. What did you say? Chapter 33 and the text 7. What is it? No, it's what? Text 7, chapter 33. Why don't you say the chapter first? Why always so many things? Chapter Which 33. chapter? 33. 33. Chapter 33, and which verse? 7. 7, now we have it. See here, in the purport at the end, Na konci významu tohoto verše Srila Prabhupada explains. Prabhupada vysvětluje. No, this is not the verse. No, it is. Where was it? Yes. Now I cannot find it. Because Srila Prabhupada made the point that is related to these sahajayas. Srila Prabhupada tam se zmiňoval o těch sážích. That if they think these Vaishnavas, they think that the Oni Vaishnavas si myslí, že Vaishnavové are mixed devotees, Srila Prabhupada explains. jsou smíšení oddaní. Huh? Mixed devotees. Mixed. Sahajayas think that Vaishnavas are mixed devotees. Sádžové si myslí, že Vaishnavové jsou smíšení oddaní. Their practice of Krishna consciousness is mixed with the most mature nature. A že praktikují oddanou službu a že to je smícháno s kvalitami hmotné přírody. This is why they study, books and so many things. A proto studují tolik knih a tak dále. So they think there's no need to study. Takže oni si myslí, že není potřeba studovat. And then Prabhupada he concludes A Prabhupada to uzavírá. that in this way they pave the path to heaven. Že tímto způsobem oni si zametají svoji cestu do pekla. So we should study. Takže z toho je jasné, že bychom měli studovat. Otherwise we become sahajayas. Jinak z nás budou sahajové. And begin to criticize devotees who study the Vedic scriptures. A začneme kritizovat oddané, kteří studují védská písma. So I think we can stop here. Myslím, že tady můžeme skončit. Shri Chaitanya Charitamrita ki jai.